rozvor nápravy 3850 mm, rozchod kol 1890 a světlá výška 485 mm. Celkový hmotnostní výkon je 12,8 kW na tunu, maximální rychlost 89 km/h. Průměr zatáčení je 16 km, rodivost 1200 mm, boční náklon 40 stupňů, jízdní dosah 1000 km. Dingo 2 GEA2 je vybaveno motorem Daimler Chrysler AG OM 924LA. Je to motor čtyřdobý, vznětový, čtyřválcový, řadový, s přímým střikem paliva, přeplňovaný, s chladičem plnícího vzduchu, s kapalinovým chlazením o objemu 4,8 litrů. Jeho výkon je 163 kW při 2200 potáčkách za minutu. Kroutící moment 810 Nm při 1600 potáčkách za minutu. Splňuje normu Euro 3. Převodovka je mechanická, s ozubenými koly, 8stupňová, synchronizovaná, s automatickým ovládáním. Karoserie podvozková, kapotová, rám je žebřinový. Speciální a účelové zařízení se stává ze soustavy huštěných pneumatik, zvýšeného sázu motoru, nezávislého topení, klimatizace, systému OPZHN, radiostanice, kamery a doplňkově i navigátor. Výstroj tvoří kulometráže 7,62 nebo 12,7 mm a vrhače granátů. Kolové obrněné vozidlo Pandur 2 8x8 je určené k vedení bojové činnosti a přepravě osob. V armádě České republiky je vozidlo zařazeno do kategorie vojenské bojové vozidlo, kolový bojový prostředek. Vyznačuje se vysokou úrovní ochrany osádky, možností dopravy vzduchem a po železnici, dostatečnou průjezdností. Základní technické údaje vozidla Pandur 2 8x8 jsou následující. Maximální povolená hmotnost 20 800 kg, základní rozměry, délka 7840 mm, šířka 2775 mm a výška vozidla 3770 mm. Rozchod kol je 2198 mm, světlá výška je 448 mm. Maximální rychlost 105 km/h. Maximální rychlost plavby 10 km/h. Jízdní dosah vozidla je 700 km. Pandur 2 8x8 je vybaven motorem Cummins ISLE 450 ABCR. Výkon motoru je 336 kW při 2200 otáčkách za minutu. Kroutící moment je 1627 mm při 1300 otáčkách za minutu. Převodovka ZF, automatická 6stupňová elektronicky řízená s retardérem. Přídavná převodovka je redukční a rozdělovací, dvoustupňová, elektronicky řízená s mezinápravovým planetovým symetrickým diferenciálem se závěrem. Speciální a účelové zařízení se stává ze soustavy huštěných pneumatik, nezávislého topení, systému OPZHN, radiostanice, protipožárního zařízení, přístroje pro vidění v noci. Výzbroj je dálkově ovládaný vrchní zbraňový systém s kanónem ráže 30 mm, lafetovaný kulomet 62 mm a vrhačem výborných granátů.
to banger. Bych ti dala mobil? No, ale jestli nejde, ale on jde na